A potom to třeba půl hodiny učíme. A pak to vypneme, když to naučíme. Uděláme tak, když už to tak víme, tak vždycky uděláme třeba tak 2-3 kola a potom to vypneme a zase takhle znova. Overcooked, baby! Baby, are you in the game? Takže se to potvrzuje o tadyhle, že jo? Jo, tadyhle. I didn't forget. Accept. Oh shoot, we cooking. No, wait. Yeah, now we cooking. Wait a minute, čekej. Prostě mám jenom jednu hvězdičku. Nebo jsi dělal 3 hvězdy. Cože, I'm back? Kde jsi to nebyl, kurva. Jsem dělal 3 hvězdy, nebo já jsem byl tady confused a pak jsem se jako který máme, který nemáme. A říkám, tady jsme byli, jako? Asi jsme šli jako... Tak jako do kolečka. Jo, a tady máme jenom jednu. My jsme udělali minule hrozně moc těch map. Já vím, my jsme to hrozně jeli, kámo. Ježiši, ne, tahle se to bylo hrozný. Já vím, no, chceš nechat jednu hvězdu, nebo? Ne. Okej, okej. You serve yourself. Tohle bude hrozný. Já. Čop, čop, čop. Čekej, kámo, co se dělá? Kuře. Kurva, já se ani neumím hejbat už, počkej, co? Kámo, ne, já jsem spadnul do vody. Počkej, ale mě nejde ani obla... What the hell? Díky, joha, já věci. Joha, já byl odkliknutý. Kudy? Kámo, proč je tady na tomhle tom jako... Kámo... Kámo, já nemůžu dělat čop, čop, čop. Preparing, kamu, yeah, you're not preparing, don't. Kamu, já nemůžu dělat chop chop chop. Proč ne? Wait a minute, kamu, čím to děláš? No, já to mám na čtverečku. Tak počkej. To je to nalevo. Aha, je to čtvereček, jo, jo, já myslím. Počkej, a co se s tím dělá? Do fritéry. Já jsem dával totiž celou dobu, vole, něco jiného než čtvereček. Je to tamhle. Ty pičo, hodno! Počkej, kámo, tamhle jenom, it's overcooking. Nevadí, oh, wait, you said the name. Yeah. Can you take the potatoes? Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, I'm in the water, I'm in the water. I got it. No, oh, I don't. What? What? Okay, okay. Ten restart. Kámo, co mi to schodilo do toho je? Bože, no ty že, kurva. Hej muchu, tohle si nepamatuju takhle hard. To ještě horší mi přijde. A jsme dělali tady tu misi do píči. Neměl to nějaký blbej update? Já doufám, že ne, kámo. Já dělám se kuřat a ty děláš prostě brambory, však co je na tom těžkého? Já nevím. Here. Já? I don't know. Fuck! Pomrný vítr. Oh shit. Dobrý. I mean, it's... Čistě maso, čistě maso. I mean, pokud budeme dělat jenom jednu tu věc, tak I guess by to mělo být OK. Nebo já bych mezi tím mohl dělat další maso, kámo, vlastně. Hele, já tam takhle hodně ty bramory. Já tam hodím to maso. Ty, ale budeme potřebovat umejvat, holy fuck. Okay, servuju. Okay. Jo, kterám smažet kuře. Let me in! Já jdu udělat palíře. Yes. Pak se tam trefit. Do pr... Ne! Dobrý. Mě tohle. Oh shoot. A fuck. Potřebujem jenom brambory teďko, no okej. Okay. Aha, mám jenom kuře. I got that. Já ho starvnu, protože můžu. Potřebujeme další kuré a kuré. A brambory. Okay, a zatím asi vezmu ty talíře. Jo, jeden je tam hotový. Ty větry jsou hrozný. Jenom kuře, jo, teď. Yes. Mám brambory. Fuck. Take the potatoes, man. Dělám další kuře.
Tyhle, já to vlastně nemám to líř. Tak. Tohle. Kuře a brambory. Yes. Dám ti kuře na ty brambory tam. Nice. Přepojím zase kuře a brambory. Hrany, zvoní hrany. A mám se změnil vítr. Jedu pro talíře. Ale já rovnou jdu k tomu kořeti. A fuck, jo, ok. Nice, já udělám zatím talíře. A čistě brambory. Rovnou ti to tam takhle hodím. Jo, já to servnu. Beru talíř. We are out of talíř. Ok, just the chicken, I have the chicken. What? Can you serve it? I'll try. Ah, fuck! Já nevím, chcete někdo kámu je... My nemáme talíře. Nemáme, no. Nevadzí. Ah, fuck. Já jsem s nima spadnul do vody. Kámo, to máme na 3 hvězdy. No, yes, vole. Co jsme dělali minule, kámo? Já nevím, asi jsme byli pod váš moc ospalí. Asi jo, no. To ani bez tréninku jsme to dali. Tuši, kámo. Taky nemám rád. What the hell is this? Jako mám rád, jak sushi vypadá, ale nemám rád, jak chutná, takže... Mě sushi chutná. Kdybych mohl, tak to jen každý den. But it's too expensive, you know. Je to expensive. Bing bong. Wait, počkej, troubíš to auto? Jo, jo. Čím troubíš? Mačkám na levej kontroler. No, joystick teda. Proč já mám jiný trouby? I don't know, prostě si seš třeba jiný zvíře, co já vím. Já jsem fucking mýval na vozíčku. Ale bývalo to vozíčko je úplně zabijácky. Je no, Pedro. Jaha, na? Nebo... Do it. I don't... I'll be need cucumber. Já bych to mohl hrát, já počkej, to musíš tady... Já vezmu tohle. Já hledám taky. Jo, já dělám rýži, vole! Jo, počkej, my si to můžeme takhle posílat na tom pásu, wait, počkej, já to tady budu krajit, to budu ti to házet na ten pás. Počkej, a kde jsou talíře? Na levo, od toho, kde se to prodává. A ještě jeden je tady u mě. Kámo, jde to na koše! Wait, I'm confused as fuck. Počkej, hele, talíř, jo, dobře. Na to jíž dám tohle. Plesk. Dám tam kukumber. Plesk. A potřebuju rýži. A to jede tamhle. Kurva, my se pro ní nedostanem. Já tam mám jediný své dva hrnce, kámo. Ok, let's restart. Ok. No. Sorry, kámo. Zmapovali se prostě. Krajení, bylo mistrovský. Měl to fakt krásně na kolečka, kámo. I get it. Aha. Ty nemusím dávat rybu, ty máš rybu. Já, ono to tady prostě jezdí na tom pásu. I don't need the fishy fish. Yeah, I need this. You need it on the dishy dish. Yeah, I need the fishy fish on the dishy dish. Ale ti tady rovnou jako zašlu. Já ti to... take it. Či, jak to servujem, kámo? Jo, já to servuju. Lol. A já nemám tady stať. Já tě budu muset poslat talíř. Já jsem nahoře vpravo. Oh. Jo, a já musím to dám.
Jo, tak, jo, tak na. Ty musíš smáčnout to tlačítko, nebo vlastně asi ne. Když smáčneš to tlačítko... Okay. Oh, jo. No. Jasně, takže my se to tím switchujem. I'm still confused. Can you take the thing? Oh. Čiže, až to chci máčknout? Ne, tak já nemůžu, prostě bychom se to switchovat, chápu. Okay. Já vůbec nevím. Jasně, takže když si něco chcem poslat, tak prostě ti to hodím rovnou takhle. A nebo ti to můžu hodit, že jo, to je taky možnost. Já potřebuji prostě talíř. To máš tam nahoře vpravo, no. Jo. Okej, okay. Tak já dám rýžu, dám okurku. A servnu to, I guess. Jo a dám ti ten talíř, teda jakoby sem. Jo. Okay. Potřebuji, hele, jenom rybu chce, týpek, potřebuji jenom talíř. Ale máš to tlačítko, abych ti to mohl dostat? Ah, shit. Again. Oh no. Já jsem to fuck upnul. No! No, to mi tebe. Here. Rýže, ryba, tady to. OK. Rýže mám. To bude jenom talíř. Oh shit. There you go. You have to press the button. Kámo, to nevím, jestli stíhám. Boom. Jasně, you can do it. Nevím to ryba, nevím, gore. Easy. Oh shit, tam je jenom ryba, ona je jakoby, it's taken off. No. Wait. Já toho nemáme šanci dát. That's kinda too slow. Kámo, tohle hard as fuck. I mean, I think it's not that hard. Jo, musíme se koordinovat. A už jsme přišli asi o dvě zákazky. Yeah. Jo, počkej, já si myslím, že tohle, no. Jo. Tadyže? Oh shit. Dáš? Ne, já vyhodil toho kurku. To bude dobrý. Chybu rybu a ještě okurku, jo. Jako přeskočil jsem někoho a to nevadí. I need plate. Just for the fish. No. Tady. Fuck. Oh fuck. Go. Very easy. Kamo, já nevím vůbec. Já nevím. Čekuj ten koubě. Oh. Kamo, já ti to nemůžu switchnout. Kamo, máme jednu. Ale, ne, neměli bychom dvě. Ne. O dva bysme to mi neměli. Okay, takže I guess prostě ať tady budu házet talíře, asi. Takže ty to můžeš poslat i jako z druhé strany. Jakoby úplně, že to vůbec dále, jde to hrozně dlouho. Já. To tlučí to bude jenom tu rybu, co tamhle jede. Chci nasekat rybu jenom. Okay. Dík. Tak, teď potřebuju tohle. Potřebuji udělat rýži. Kde máš okurec? A potřebuji talíř. Já ti ho zašlu a teď to jde správně, jakoby k tobě. I guess. Yes. Jeden ti jede na levou. Jo, okej, okay. A ti tady to switchnu, ať mi to můžeš poslat. Tak, teď potřebuji tak, okurku, rybu, rýži. No, potom potřebuješ okurku. Tady máš okurec. Okurku, okurec, oh shit, up, hop. Rýža, nice. Dávám ti plate. Okay.
budu potřebovat rybu. A dát rýže. Tohle. Have your plate. To vlastně musíš to svědčit, no. Oh fuck. A chaluhu. Teďka úplně všechno. Ryba tamhle. Talíř. Ok, this is gonna be. Čejte, nemám chaluhu. Kenneth, tu mít chaluha? Já mám chaluhu. Fuck. Yeah. Here you go. Potřebujeme ještě ogurgu teda. Jo, mám tady, mám. Potřebuji jenom tu rýži a potřebuji talíře, já. Chaluha. Oh fuck, this is not good. Vymačkej si tlačítko. Okurka. Yes. Jenom ryba. Fuck, fast ryba. No, what are you doing? Here you go. Rybu s rýží a chaluhou. Okay. To je potřebuji rybu jenom. A talíř. Oh, fuck. Yeah, kam polož to někam do píči? Ty talíře jsou největší pain. Jsou, no. Tak jednou to svični. Kam, dej tam tu rýži, ne? Co děláš? Dej tam wow. Rýži. Wow. No to není cooked. Wow. Fuck, it's not fucking cooked. It's fucking raw. I'm done. Počkej, i když? Kam okurku? Okurku? Fast. Go. Easy. No, what? Ono se to neplesklo. What? But we did it. Let's go. Dynamiron 2. Cože? Kámo, kdyby se to dalo, tak bychom měli 3. Když máme 3? Já mám 2 jenom. Kolik máš bodů? 424. Já mám 507. What the fuck? Tak počkej, až dám continue. Mně se to započítalo teda asi to poslední. No já mám to cinklo, ale já mám jenom dvě. But we can do it. We know the strat now. Per máme házet talíře and it's fine. A per má kůlku. Kámo, to bylo hrozně stressful, you know. Asi musím pafnout, dobrý. Chci si pafnout. Let's do it. Já mám rád, že já tam ty tři hvězdy tak nějak vidím, ale nevidím. It's fucked up. It's already baked. I need just fish. No. Jaha, oni to chce i rýže najednou, vole. Ona se nedodělala. Už. Je tady máš ta vír? Když jsem dávám rýže. Tak, teď potřebuju... Jenom rybu na talíře, ok, get it. Teď ti dávám talíř. Další talíř. Ok. Rýže. Můžeš dávat talíř. Hle. A další chce taky do oboje, okej. Okay. To jsem nechtěl, pardon. Oh shit.
Tak, tady máš další. Just the fish. Kamo, tě, svopni to. Yes. OK. Posílám ti rybu. Já. Okurka. Leže. A nic okurku. A palíř jede. Jde do koše. Já vidím. Když si to svičnou. A jo. Oh fuck. I'm waiting. Ok, tady máš tu rybu ještě na ten další. Tak neděláš žádnou rage. Já ještě. Rebu talier. Jenom okurku, no. Ale tam ten taky zase okurku ještě. Já nemám rýži. Kam bude jenom maso možná. Jo, my nemáme talíře. Ok. Kam možná stihnem jenom to maso prostě udělat. Seru rýži. Oh, come here my baby. Oh fuck, Reja. Take the fucking fish. Yeah, we got it. He's a... We got it. 669. Jo, už máme stejně, no. Já mám pocit, že to předtím, jak se to dal na poslední chvíli pro, tak mě to započítalo tobě. A mě ne, no. Já jsem se šel cinknutí, ale... A je nějaký secret? Kde? Dole. Oh fuck. Holy Jesus. Na čím bychom to dohráli? Nám to nedalo nic dalšího? Jo, tady. Oh fuck. Ok, let's try this one. Ojeje, na. No. Naše velice oblíbené. Holy f... Halo? Jo, aha, jo. Ty jsi zase, ten dole. Já jsem zase vykliklý, aha. Rybu. Aha. Já vůbec nic tam, kurva, dělám. Já musím ukuchtit. Potom potřebujem... Zase tyhle z ty blbosti s masoxem. Kámo! A potom ještě karotu potřebuji taky. Všechno nakrájem. To maso se musí s tím míchat, ne? Ne, se do toho mixéru. Já tu karotku si taky vezmu. Fuck, I'm stuck. Ok. Um,
vem to! Já ji nemám nakrájenou tu rybu. To je talíř, tady je talíř. Tam je talíř. A kde jsou špinavý talíře? What? What? Tady? Pohoda? Klírek? I don't see špinavý talíře. Tady. Oh. A kde se to? Tam. Kurva, vem to, ne? Here. That's... It's cooked? Holy fuck. Čekám. Kámo, je to cooked prostě. Kámo, co ty kaktusy? To je kurva. Shrimp. And another shrimp. Jo, musím se z druhé strany. And then meat. Holy shit. Ne. Jo, kde meet, je tady ta miska? Ah, fucking hell. To mám hodit do koše. Potřebuju tu mouku. Asi nepotřebuji mít úplně všechno na tři hvězdičky, ne? Potřebujem. Oh fuck. Take it and eat it. Kámo. Kámo, já to mrdám, já to mrdám. Kámo, ten jeden ještě dáme, ono to je jasný, to je easy. Kurva! Je to furt portu ještě do prdela vždycky někdy občas. Aha. Tady je Izo. Kámo, to musí stačit, to musí stačit. Please. Please. No! Kdyby se nepodělali ty dvě pětnávky, aby jsme to měli. Na do it again? Možná pauzičku. Jo, okej. Pásy. Ne, právě jen se líp. Pokud ty pásy nebudou měnit směr, tak je to pohoda, podle mě. Co vím, že budou, kámo. To bude, už to bude, uklidni se, uklidni se. Ale ty jsi horší než, vole, zácpa na D1.
Calm down! Hovno, volna, už můžeme jet. Co že děláme? Ježišmarja. Nevím, krajem kuře. Jo, ale nepotřebujeme ho vůbec. Ryže, tacos, tacos! Já doing taiko, fuck. Hey, I'm insane. Kámo, tamhle je tacos. Je tady ta guba. Jak svišti? Jak nesvišti, ne, myslím. Kámo, tady je oheň! Kámo! Kam to jede? Kam to jede? Co se dělá? Co What? Se děje? Počkej, já jsem zase spadl. Kámo, teď jsem sem přišel, no brdele. Už to hoří, hoří to. Nic, 10. Jo. OK, a začíná to být docela hardcore, kámo, not gonna lie. Já totiž podle mě... Třeba kuře, OK, kuře. Další bude guba, že jej vezmu. Kuře smažím, tacos dávám na... Nedávám? No, jo, mám. Počkej, co se smaží? Co se děje? Tohle! Do prdele! Už to mám, už to mám, už to mám, už to mám. V klidu. Kámo, ještě dole! To dává. Dole! Co? Dobrý. Chill, DJ. Tady. Ah, fuck, oheň. Kamo, chill. Wii U. Kámo, co se dělá, co? Já jsem kurva dostat pro tu houbu. Jakou? Tamhle. To se smaží? No. To se nakrájí. Okej, okay, ale... Počkej, můžu rýži. Protože... I don't know. A teď? Asi ještě usmažit teda, no. Jo, kámo, si děláš kozy. Ty vole. Tak jo, maso. Tak je zase tehořené. To se jenom smaží, ne? Jo, kde jsi nechal hasiča? Tamhle. Au. Okej, dobrý. Hoda. A, it's ready? Ah, fuck. Počkej, fuck, mate. Ale to půjde, jo, dobrý. Teď maso, tacos, rýže. Zase oheň debilní. Tacos. Kamu? Oh, fuck. Rýže, kde je rýže? Rýže tamhle. Vňu. Dělám rýži. Okay. Bude to chtít kuře. Kuře je tamhle. Let's chop it up. Where's the chop chop? Počkej, chopuju, nejezdi! Magora, mám to. How did I get here? Co se děje za? Jaha. Yeah. Tacos, kuře, rýže. Tacos, kuře, rýže. Kde je kurva tacos? Tadyhle. Krát, že to už asi nestíháme stejně. Proč tam nejde dát? To se smaží. No, to se smaží. A fuck, ještě je zase oheň debilní. Houba. Ne, nevodíte se. Ještě nějaký tagos? Tady nemáme tagos. Ah, fuck. Máme, nemáme rýži. Yeah. Nečok. Tu stihneme ještě. Stihnem. Víc asi toho stejně nestihnem. Ještě to tady uhasím. Kámo, dvě hvězdy a jsem spokojený. Fuck. Ani jedno. Continue, yay. Kámo. My se tady bez toho nedostaneme dál, ale... But I have a strat. Jo? Yes. Nebudeme to tam do těch pánví a hrnců do náše, musí to budeme házet přes to do toho.
Počkej, cože, ještě jednou. Že když třeba nakrájíš tu houbu, tak to tam nedoneseš do, na tu pánev, ale vlastně to hodíš přes ten stůl. Oh shit. To samý s tou rejží, prostě to hodíš přes ten stůl, když to tam bude. Let's try. Takže počkej, rýži vezmu a udělám JIT! Yes. OK. Fuck. And now I'm gonna... Já tohle nechcem, OK. Chop ty? Okay, já jdu pro gubu. Rýže je hotová. Dávám ji vedle, druhá je taky hotová, dám ji na talíř. Aj do prdele. Dám druhou taky na talíř. Já vezmu tacos, dám na to. Na druhý dám taky tako. Teďka potřebujeme jenom houbu a kuře. Jo, kuře máme. Teďka houbu, to je vedle. Tu můžeme dát sem, můžeš ji hodit. Nemůžu. No, nemůžeš, ona je to panvička. OK. Oh, a teď já jdu vrátit to, panvičku. Já potřebuji teda další. Dělám maso. Takos. Takos jsi off. Já jdu pro takos. Tam dávám ho tam. Rýže hotová, druhá rýže hotová. Maso, maso, můžeš ho vyndat? Vyndat maso? Jo, výborně. Můžeš vzít i rýži a tamhle dole je tacos. Okay, I'm gonna... Oh, fuck. Fuck. Okay, tacos. Oh, houba, houba. Třem talíře teď hlavně. Dělám na nich. Aj. Kámo, jak to jumpnul, what the fuck? The god himself. Je takže houba, rejže, kde je tacos, tacos. Tady? Ne! Tak, teď kuře. Kuře je na druhé straně. I'm fucking stucked. Oh fuck, do rýže, jo, yeah, ok. No. Aha, jde to do prdele, dobře. Oh, ne, já jsem to hodil do tebe, tu rýži. Ještě jedno kure, fuck. Kam to kure? Rýže. Kde je tacos? A ještě jednou. Fuck. Kurva, oheň. Ne. Jo, potřebujem tu houbu. Fuck, to už nestíhám. Ani rýže nestíhám. To je v prdele. A Monika nikdo nechce to kuře. Já to tady nechám, no, uvidíme, co se bude dít, prostě. Aha, chtějí kure. A, výborně. To chtějí teď. Maso, tu houbu, to tu houbu, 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 kde je houba? Fuck. A, oh, fuck, hoď mi zpátky. To už stejně, já se nestihnem. Nope. To je dobrý, I'm spoko. Yes, dvě hvězdy. Okej. Ale ty můžeš být taky na vozíčku. Holy shit. My magnum opus. Okej. Já myslím, že z těch ostatních jsme nazbírali docela dost hvězd, víš co, nepotřebuji všude jako tři. Mean. Jako jo, asi no, potřebujeme trošku. Tak tomu můžeme vrátit. Se k tomu můžeme vrátit, až budeme lepší. Ježiš, to je zase... Jak debilní. Ten spam toho psaní. Ne, pej se. Sorry.
Kdo je ten na tom vozíku? Jo, to musíme asi do lobby, aby si to mohl změnit, ne? Nebo tady můžeš? Nemůžu, ale já nevidím. Jo, tady můžeš. Já nevidím ten vozík. Jo, tady vidím ten vozík, dobrý. Co to je za mapu tohle? Okay. Jo, on to, kámo, či on to bude odplavovat mezi nima určitě. Takže mě staricky budeme muset asi tam naházet tomu druhýmu, nebo něco, I don't know. Okay, já jsem tady stakl. Co jsem to udělal? Wait, what? I'm chilling, you know. Tak to je crazy. To ještě maso, ok. No. Co dál? Tady jo. Já bych něco chtěl, kámo, třeba. Maso burger. Rejži. Je sushi. Rybu potřebuju, dvakrát. Oh, kurpo. Jo, ale tak to, že to je stará mladá, tak to je actually insane. Já jsem čekal, že to zase bude takový ten annoying, oh my god, já teďko nejdu pryč. Na. Dobrý. Já nemám druhý talíř, takže si to stejně budeš muset vzít. Máš tam fudo? Sudo vudo? Okej, rybu tam má, ještě asi jednu, ne? Jo. To se nestalo, jsme neviděli. Cože? Nic. A nic fish, and okurka. Okay. Já zatím, nebo v pohodě v klidu, já zatím dám dělat tu rýži. Ať se nedohodíš, no. Nebudem se o tom mluvit. Ne! No sorry! Ty bravu! Aha, dobrý. No zdar. Pojď kam. Já nevím, co chceš ještě. Co tam je? Zandej. Okurku. Okurka. Jedu. Je mi nemáme talíř. Fuck. Fuck. Je, máme talíř. Tady je okurka nahoře.
To bylo jedno maslo na kraj. Výborně. Promiň. Můžeš šet, vidím. Já se potom nedostanu pro to. Fuck, tak já se vrátím rovno s tím masem, to zvládnem. Já mi nemám talíř. Ne. Dej jim ho takhle. Do ruky. Co po nich hodí ten burger? Here's one crafty burger. A to na 3 hvězdy, easy. A je. Ten obláčkový svět. Já Lester budem podávat jídlo, bude tam jednou nějaký drak a tady nám tam bude plivat oheň, tak já se asi půjdu podřezat. Myslím, musíme najít páčku, tam. Tam je druhý secret. To už je. A to už byl secret. Chat. A fuck. Oh no. Když dáme ještě tohle a já si potom půjdu dát dort. Dort, tak si taky dort. Yeah. A já si taky půjdu něco vzít jídlu, no. Co chceš? Rajčo, ready. Pír. Burger. Sýr musíme nakrájet. Sýr dáme do burgeru a ještě masíko. Masíko. Tady? Jo, throw me. A, okay. Oh, fuck. Oh, fuck. Kámo, potřebuju to. Tam vás to může být tady. Ale... Jo, tam bylo to masíko, I see. Jo. Kámo, proč máme tady... Jo, pič. Máme tady nějaký debilní Tesla coil. Tady nám tady dělá všude blbosti. Kebiny... Vodoviny. To je maso. Miliardu masa. Jo, masox. Prostě miliardu. No, jdu dělat tady. No, doprd. No, ok. To bylo omyl. Okay. Okay. Na. Dík. Já to neusmažím, fuck. No to... Okay, nice. Chtěli play of the game. Tady vole. Zahrám si Overwatch. Mám Overwatch, kam? Ještě chese. I'm gonna chop the chese, I'm chopping... Ah, oh, fuck! Oh shit. Just the meat and the burger. Meat and... Kam se k tomu nedostanu teď? Get out! Nice. You foul demon! Tak. Já se nevím. Cook. Oh my god. No way. I'm fucked. It's baked. It's actually baked. Here. Come on, we need everything. Ah, fuck. My maso je ready. OK. Jo, my nemáme talíř. Jo, máme. Go. You're actually crazy. Where is there? No! Come on,
pičovina. Kamu, ty vole, to je taková blbost. Sorry. Jo, tak tohle už nestihnem, takže jdu dělat dishes. Jdu se uklidnit, jdu dělat dishes. Oh my fuck. Oh my god. Podívej, co to fucking do? Kámo, maso! Oh my god. I'm fucked. Ještě něco? Nevím, kámo, nevím. Kel, tak... Jo, já jsem spokojený. Kel, to je takovej poděl ten boheň. Ten boheň je hrozná mrtka. Ego. My magnum opus. To je od new magnum opus. Jakože ty 300 bysme ještě mohli dát, podle. Jako jo, ale já si dát dortka. Taky dojdu prostě. Jo, dáme position. Já mám rád, tak ten tvůj býval fakt vypadá, kdyby věděl věci. Jo. Yeah. Má flashbacky z Vietkongu, kam? He saw some shit. Yeah. A nebo he smoked some shit, to je taky možnost. Kámo. Let's do it. Pan Starka, nenechali jsme včera ještě někde? Jo, myslím, že jo. But I don't know. Bylo tady dole vlevo, myslím. Jo, tady. Dvě hvězdy. Kámo, now it's ta... No, ne, kámo. Nebo jo? Já, yeah, it's ta... Kámo, včera jsme taky zadali první hru hnedka, prostě úplně... Easy. A mě ale toaster není tak hrozný. It's just... To ten je úplně nejhorší, kámo. It's just that we are stupid. Ok, takže potřebuju kuře, kuře dám smažit. Bank. Rýžu děláme. Dole tacos. Já ho dám na ty. Na plate. Ať je to ready. Tak já tam rovnou hodím tu rýžu. Jo, můžeš ji tam pesknout. Ovšet, chicken. A oheň. One meal is ready. Okay. We can serve. I'm gonna serve it. Tak jo, teďka všem steak. Třem další kůře. A jo, kůře. Jdu dělat kůře. No. Where's my fucking chicken? Nadělo to do prdele. Kamo, ale. Ok, let's do it again. Do prdele ten oheň. Oh. I'm fine. Chicken is cooking, kámo, musím dát dělat rýže. Ojej! Kámo! Jej! Kurva. Málem. Já trefě to líč, okej. Okay. Takže kure... Masox potřebujem. Rýže je ready, tam. Můžeš servovat. Tady na taliér. Jo, ok, já zatím vezmu taco. Tu talíř někam. Jo, a rýži mám tamhle. Jo, jsem teď dvoje guby. I'm serving. Čem tu. Jo, to odjede zrovna. Jo, já ji vezmu. Nebo ty máš, aha, ok. To udělám talíř. Ten dvakrát houbu. Yes. Je
připravím ti tady vedle toho talíře a dám ti tam tacos. But we are not making fucking rejže. Oh fuck, kde je rejže? Kurva, u tebe. Jaha. Já si myslím, že rozjet strany, kámo, no. Holy shit. Hey. I got the rice. You need more rice? Taking that? Making more rice? Even more rice? Yeah, we are not doing this. Si furt podělám zakázky. My nemáme houbu. Kde je houba? Jovene, není maso, je tam ještě oheň přední. You fucking shit. Oh fuck. Yeah, to je fakt. I'm a bit confused. Pak je potřebujeme 480, ne? Že jo? I don't know. Třeba jsou tohle tři, kámo. Oh, fuck. Well. Tak kámo, dobře, tak já si vezmu prostě pravou stranu a nebudem přejíždět, I guess. Okay. Tak jo, první hned. Tak já mám levou teda, ok. Rejžu. Tu kurče. Rejžu. Okay. Tohle bysme nakrál kuřo. Ok. Do prdele, zahoď. Kuro. Oh fuck. Come on. Kámo, bad start, you know, bad start. Já jsem trefil ten hrd, co vás to zastavilo. Já vím. Ať tam nahážem rýži rovnou. Okay, takže bang. Kure potřebuju, okej. Okay. Maso. Bang. Tam tadyhle. Okej. Okay. Doprde, abych se mohl hejbat, bych taky byl rád. Kuře, tam máš hrdy. Okej. Okay. Dělám maso. Rovnou můžeš házet se další rýži. No to fucking way, mate. Kámo, tak to je insane. Oh fuck. Jo, teď you, mám you já. Got... Kámo, já nevím, jestli je to dobrý, že jsme takhle na jedné straně. Protože teďka potřebuju... I don't know. Tako. Yeah, to je tam, hele, proto jdu. It's on your side. Ale tam to nechci pokládat, bych to tam chtěl pokládat. Ty vole. Hej, potřebuji masox. To je tady položený. Máš ho tam. Jo. Je tako. Dobrý. Jo, mám hotový no, kuře pro tebe. Já potřebuji talíře. Já tě jsem nesu, beru tohle a potřebuji ještě tacos. Oh. Sorry. Ok, meat bude tady teď. Yep. I'm gonna make the meat. Au. A houbu. Jdu pro houbu. Lol, kdyby to bylo na tom, tak bych se tam dvakrát trefil, holy Jesus Christ. Okay. Maso ready. Fuck off. No do, hodíš mi, prosím. Dobrý, shit. Na rejže. Oh shit, houba. Tak jo, to potřebujeme teď. Tu houbu, rýži. Houba. I'm making the houba. Oh fuck. Já zase na talíře. Servni to debile. Ještě jednu houbu. Fuk. Masox. I need to start making the... Or I'm not gonna make it. Jaký masox? Hovězí, okej. Okay. Já to bych možná mohl říct.
Aha, I made it. Dej, tam bude panvička. A fuck, to je ten oheň v tom. Hele, houba ready. Budu dávat na talíř, jo? Okay. Potřebujeme tam rychle dát rýži a takto. Ok. Very nice, tak teď mám maso, maso mám hotové. Potřebuju je, jenom rýži a tako. Ono to není uvařený, do prdele. Ah, fuck. Ježišmarja. To nestihneme tady to, a stejně to nemáme, kámo, jsem 580. Málo. Yeah, almost. Oho. 503. Kámo, to je crazy. To failnul jenom jednu order. Třeba víc tips prostě, no, asi. We need more. More. Tak pokud to tak nasvištíme, že budem vědět, no. Já rovno teda okay. Dám masa. Jo, já udělám druhý masox. Já nahodím tam rýžu. Naházej. Já rovnou ještě nakrájem houbu, aby byla ready. Já tady nahodím, já tady naskládám, tady, no počkej, já vezmu ten masox. Já jenom dělat tady, jo. Čist rýže. Granička. On. Ty chicken je ready. Ok, I see. More rice. Okay. Fuck. Co potřebujeme dál? Honey. Kure. A... rýže. Kuře je ready, házem smažet. Ok, já se tady nechám. Jdu dělat talíře. We need to wash the dishes. Yeah. Nabírám kuře. Ok. To nabrít takhle, takhle. Tak jde. Potřebujeme masox. Oba. Jaký? Jo, hovězí, ok. Get ten ready. Kam jsem to kurva hodil? Je režu. Tamhle to maso na krána. Dělám to. Kam v té režu je ta... Tam do tady režu. Potřebujeme houbu. Jo, to máš, ok. I'm gonna take that. Ale tacos. Do maso. Yeah. To, jak jako need a plate? Jo, já měl v ruce, vole. Top. To nevadí, to nevadí. Tady máme rýži, to není hotová, ne? Míň. Nope, zase oh, jsme nedělali rýži a zase to proděláme kvůli tomu. A teď máme ta, jo, jsou hotový talíře. Jdu pro talíř. Tamhle dole bude hotová rýže, tu chtihnem prostě. Aha. Yes, tacos. Go, go, go. We need the chicken. The fast chicken. Chicken fast as fuck. Jo, to už těžko. Okay. Tak uděláme hovězí. Starem na to, uděláme hovězí. No, no chicken. Today. A teď to stejně nedáme. Potřebujeme neposrat objednávku, že potom nám to zkazí ten multiplayer. Jo. Yeah. Musíme se snažit, aby jsme furt kámo, měli kámo. Tu rejžu. Oh, jestli se to neposrade, tak to máme. Jestli no, se to nestihne dojebat, to na objednávkách to máme. Hell fucking yeah. Insane. Get 3 stars on every level in World 4. Got it. Damn. Easy. Ale to, že jsme to nedávali furt dávat tu rejži, tak to je takový ten náš asi největší problém. To rejže, vole, badass. Já tam nechcem. Boink. Tak můžeš si zajíždět.
A tohle je insane mapa. Já vím, kam vlastně jsem připravil. Nechybí nám ještě někde hvězdy. Co za achievement? Takže 3 hvězdy ve světě 4. No, okay. Mně to přijde takový divný, že máme 87 nebo kolik hvězd. Ale má ještě, když budeme mít jen z 2 extra, tak by to bylo 89 místo 90. Já nevím, co dělám, to můžem takhle asi restartnout. No, já jsem to... Ka hamburgery jsou hardcore. Okay. A my potřebujeme rajč. Jo, házem burger na talíř. Druhou bulku na talíř. Ten dvě masa a jeden sýr. Který se jenom krájíme s tam. Ten letos. Aha. Kam jsi to hodil spolik? Well... Ještě jedno maso. Brně. Tak. Že potřebujeme saláty dva. Kam a tohle s tím bohněm, taká píčovina. To je no. Okej, jaké to bude? Já to nesaberu, protože vole. Dobrý. Ne, what? Ha? Vidno what? Play. Polož to, na, ha? Dobrý, tady máš bulku. Já to připravím. A chtěl jsi odsala. Ten hasičák už. Ale další maso. Jenom maso a bulku. Dělat talíře. Až se k ním dostanu teda. Děkuji. OK. Bulka. Kamo. Já to si poběhnu, já to mrdám. Here, maso a cheese. Cheese, ten nahoře. Mi nepomáhá, že se občas portnu do prdele někam. To by to jebe? Někdy no, už takhle dlouho. To není dneska speciální. OK. Tady máš masox. Já se říkám, nedostanu pro nic. Ok, zda. Kamu, odhaš se. To bude, asi se mi nakrájí salát do toho, co tam mám. Ready. Na to líře. Kamu, nahotový maso. I'm gonna make it. Alright. Kámo, odhoř, to stíhám, dobrý, okay. Ale tohle už asi nestihnu, or? Maso. A sýr, fuck, sýr. I'm gonna make this cheese. Jo, okay. Maso, salát, sýr, alfa. Co další chese? Se ready. A co ještě? Kurva, bulku. Dopadne, ale... Nesu bulku, ber bulku. Ale... Jako... Jo, on je ten... To je taková gay píčovina.
A tohle máme stejně. Je. Kámo, prostě, proč bys tohle měl v restauraci, že to tam chrlí oheň kam? Jsi na baloně, kam? Ne. To bych řekl, že je možná trochu proti předpisům. Možná to teleportování dělá to už. Jo, to, aha. Vždycky u tebe vidím jakože červenou Wi-Fi, když tě pozvu, ale nevím, co to znamená. Já se blbý připojení. The connection. Jenom jedna hvězda, ale jsem 50. 50 hvězd, abychom tomhle odemknout, to máme. To je dobrý, ty hvězdy normálně. Kámo, čum, to je to, jak to můžeš ovládat, yes. Kámo, to bude hrozný. I'm the chief, what do you need? Masa. A potřebuju ho na kraje. Rýže, jsem rýže. Rýže. Okay. Mor rýže. Tak, a jaká ještě houbu. Houbu, trochu víš jenom. Čop, čop. Kuk, kuk. Rýže. A teďka by se jen tacos. To tam má. Jo, já mám jenom, já to ještě vezmu jednu ruku. Jo, mám tam talíř, aha, nice. Bang, bang. Zahoď to, ne! Fuck, mate, kámo, škytej. I mean, you did say, zahoď to. Jo, počkej, to musí vlastně moc smažit. Yeah. Tak já to hodím na ten talíř, tam ještě rýže. Dole tak je talíř. Oh shit. Tu jenom jednu rýži ještě, to mám tam na talíře, kurva. Tenhle talíř polož, vole, vem si tenhle a jenom to prodat. Tak jo, houbu a kuře. Houba. Kuře. Chop. Bang, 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 bang. Bang. Jo, je to pár jsme. Bang. Musím udělat rýži. What's going on? Ok. Sorry. Máme hotový smaženiny. Budem třeba talíře, I guess. Máš jeden. Za... pošt. Kámo, this is not doable. The takeos. Hey, you do you. Yep. Sorry. Talíř. Je to nechal pán, viď? To je tako. Co to jmenuje? Room. No, I'm sorry. I need fucking... Kámo, kde je houba? Jo. A fuck, tam není planeta. Kámo, I'm done. Kámo, tohle je crazy, to se posrali. Aspoň jednu hvězdu. A mi má to jenom jednu hvězdu.
Ne, má to 3, ta jedna hvězda byla, když se to kupovalo. Jo. No, ani jedno. 480. No. Tak tohle nevím, bro. This is not easy, you know? Tak tohle, okej. To asi bude potřeba, že jsme oba dva nějakým způsobem něco udělali asi. Asi jo, no. No to nejde takhle nabrat, mě sara. Sorry, ale musíme rychle sundat všechno. Ale to je vod. Je to portlapé do prdele. Do píči. Bom. Tak. Okay. Maso. Fuck, ne? A houbu. Kámo, tohle je insane. Kože... Mně nenapadá nějaká to, nějaký ten, mě to nenapadá. Prostě, mě fakt napadá to jenom zase házet do toho. Asi jo, no. Tak počkej, tak je. Houba. Kuře. Houba. Kamo rýže. Kam dám tu houbu? Tak se sám schodil tu rýže. Ty jo, tak já... tady máš tu houbu, jestli. Já, let's cook him. Počkej, co když hodíš ten prázdnej hrne, spavne se to zpátky na tu polínku? On nejde hodit. No. Co je to? Či je takhle? A... Polož to do piče. Ne. Jsem tady. Hala, potom se tam. Lol, tak to je game changer. Wait a minute. Ne, fucking hell, my nemáme talíře, ale... Jo, já nemám tako tady. Tady nechci. Jo. Sestry. Oh. Tady je na toho rady, tady. Já už. Jedem to prodat, vole, já to mrdám. Aha, to nemůžu dešovat s tím, okej. Okay. Není to na talíře, není to na... No, hoří všechno.
Ale tak jsem předpěděl, mi to tak pomůže teda zahodit. Jak se zahodit? Okej. The kitchen is on fire! Jdem! Fuck, co jsem nechtěl. No. Ale okej, takže to můžeš hodit a spawnes to zpátky na tu plotínku, to je actually good. Bum. Ah. Dobrý. Zanechal to kluče. Do... Já nevím, jestli je ta blbá fyzika hry, anebo prostě se to občas bugne. I really don't know. Aha. No. Fuck. Ale fajn, naplníme jenom dvoje. My toho by nechcem. My chceme mít. Naplníme jenom dvoje, když děláme vždycky po dvou. Jdem pro maso asi. Od. Jo, to občas to pokládáčí, to je úplně hrozný. Jiný takovou. Rýža. Takovou. Oh shit, maso nemáme. Nebo jo, my ho nezdáváme, okej. Okay. Tu houbu nemáme udělanou. A kuře. Kde kuře? Pod tím hasičákem debilním. Ach.
go. Ty vole. To nemáme. No. We need more rice. It's cooked. Ah, fuck. No, the food. Kámo, a teď jsme byli docela na dobrý cestě. Okej, to bude chvilku trvat. Jste se asi spokojím s dvouma, kámo, na golo. Cože ještě jak go... Ketrtelíř. Lorejže. To nedáme, když takhle plavem, podle mě. Prostě když spadneme, tak je to over, no. Get over it. To perspektiva tak úplně mrdá, kámo. OK, hele, je to vtipný, už to můžeš přestat dělat. Kurva, tím za ten ten. Takhle, dobrý. Hey, good enough? Kam já bych radši popel blíž. Já jsem se jenom podíval, jdem tu malou díru tam. Či je talíř? Aha, ok. Maso houba. Ah, ne. No, I didn't take the play. Oh, to je v pohodě. Zatím to dáme, prvíme. You do stuff, I guess. Sorry, Sima. To nevadí, to se stane. Cat, ale ready. Tohle taky, jedem. Kotrkujeme, tak... Proč se spadl na pár left tam, jo? To nechcem. Tohle chcem. Jo. Už máme. Tady. Ježi.
dost mě tady sere. I'm sorry, we need plates. Kámo, nechci dělat ty plates. A my jsme u toho. Fuck, a to ještě to jedno. Okay. Tady nemáme rýžu. Je, máme ještě tacos. Okay. Ty počkáme na tu rýži a můžeme to střelit. A víc toho asi nestihnem. No. Nice. Jo, vídan, no, máme asi i tři. Možná. Doufám. Bráško, je. Oh my, holy Jesus Christ. Zandali, kámo. Jsme to killnuli a chili. A ty tam to hodí úplně nějaký curveball. Co to kurva? Ježiš, tam budu zase padat ty schody, kámo. Jo, je mi to pes. Ale tamhle portál. Kde? Pravo asi. Nahoře. Je jako v tom. Okay. Let's do it. To je bude zažrádlo, kámo. Pancakey! Oh fuck. No. To máš jako nakrájet vajíčko? Ne. Čokoládu. Jo. Že čoko... Kde se... Jo, tady se krám. Kolby! Tak no. Kolby! Ne, jo, dobrý. Jednu flavor. Budem to muset asi i na talíř, co? Protože to se ještě nějak peče. To se smaží, Polačinky, Já bych měl udělat bez ty čokolády jedno. Ok. Oh, fajn, tak tady naspomenu tu čokoládu. Hodně portné, jo, semka, ok. No. F. Dobrý, zachrání se. I don't know what to do. What? Tam potřebuji dát jenom vajíčko, ale já nikde nejsem, jo už. Já tam mám kamo taky jeden talíř, už to hotovej. Jasně. No můžu tady bez ty schody kurva zůstat. Tak to můžu připesknout vajíčko. Tamhle jsou jedny hotový, yes. Mám potřebu tohle vzít, hodit to na pánvičku. Tomu hodit mouku jenom, dobrý, tam takhle stačí. Musíme najít tu pánvičku, je tamhle. I see, sorry. Já jdu asi na talíře, tak nejdu. I'm sorry, man. Doufám, jak já teda aspoň nahážu ty vajíčka. Dělám talíře. Nech se dostanu to prodat, kámo. OK. Je, potřebujeme další talíř. What the? Já talíř mám, ale tam je nahoře, jo. Stáně potřebujeme vajíčko. Sorry. Ještě vem jednu mouku, prosím.
rovnou, ať to sem hodím. Chtěl jsem najít tu pánvičku ztracenou, jo, to je tamhle. Čokoláda. Oh shit. Nice. Play of the game. Já. Yeah. I'm already a tracer of a mother. Tam ještě chvilku, ještě kousek, ještě. Yes. Můžeš ztrát smažíkovat. Yeah, that's ready. Je tam talíř vlevo, ano, já se úplně, já to se úplně můžu dostat. Ah, no, to je na druhé straně. Já talíř? Kde měl vajíčko. Teď je to, výborně. Aha, dobře. Take the flower, flower. Flower man, fuck. Flower man. Jo, nice. Nice. Now we need camel a lot of fucking chocolate. We need a lot of plates. Oh shit. Oh shit. Kam jeden nám chybí? To je ta panovička. Okay, I have another chocolate coming. Ah, oh, fuck, the bridge is falling down. Hej, parkour! Ty pičo, easy. Kámo, počkej, my potřebujeme, ne, můžeme dát i tohle. Tam je to. Oh. Go! Já jsem nevzal to, já vezmu... I didn't chop. No, I can chop. Tam je to, omylem dvě čokolády. Tím. On to prostě udělal. Já to nemůžu udělat. Jo, tak teď trolu koše, kam. Měl to do posvátného koše, no. Čokoládu. Ty tam chyběla čokoláda, to nevadí. Kámo, 3, 2, 1, máme 3 věci, to jasný, ale neříkej mi, že nemáme. Jo. Tips 69, nice. Ke pancakey not bad, big pancakey not bad. Já yeah, to nebylo tak bad. Takhle, čím míň je ten prostor otravnej, že ti tam něco blokuje a tak, tak tím je to lepší. Jo, tohle to se asi bude chtít zabít. Já vím, no. Co je tohle? Houba? To je co s tím? Je tady, to kraj tamhle, jak jsi tam dostal? Jo, ty to ovládá. Já nevím, kam tam, kde jsi to kraj? Nech to tam. Jo, se to ovládá. Tak to je insane. I'm not ready for that. Ten instant restart mě dostává. No, já to no kvíš. To není něco jiného. Nějaký secret level třeba. Mohl by být, podíváme. Já myslím, že jsme všechny udělali vždycky. No nahoře. Hala. Tady nám chybí hvězdička.
Já možná vím, co to je, ale to je jedno. Nevím, to dáme za pohodu. Kam to s tím jsme se včera tady, vole. Lehce durdili. Kámo. Jsou tam dvěma, okej, okay, okay, dobrý, můžeme se rovno jít podřezat. Kurvený Kevin 6. Víš? Šerim. Kde se to kurva krájí? Je tam. You didn't. Oh my god. jo, to je všechno. Ty vole. Kamu tohle mapa je nejhorší na to logování, to je úplně hrozný. Ne, to úplně jasný, no. A furt nechápu, jak se to laguje, jako. Jo, karotem. Ježišmarja. Ano, play. Až tam dvezu. Někam to jede, kámo, nevím. I got it. Kámo, ty vole, tohle bude jediná pod co nebude na tři vězdy, protože já prostě to nedokážu tady chodit. Jo, víš, pejně. To je fakt úplně hrozný. A jakoby já taky ne, ty vole. Jo, já myslím, že jsme ty dvě stačily, kámo. I don't know why it's lagging. Mě se to nelaguje, ale... To auto je třeba zabugovaný, když jedem. Jo, trošku. A já to asi nemám už balls, kámo, tady na co. I think I'm... Tohle chce hodně koupit. I think I'm overcooked. I think we reached the overcooked point. A jako dostal, vidíš, tady mám u tebe, já to prostě mám u tebe Wi-Fi na červeno, co to znamená, jako asi horší připojení samozřejmě, ale... Ne, to je asi moje barva. No jako barva Wi-Fi, ne? Ne, barva toho člověka, já to by mám modrou barvu. To by červenou. Aha. To nevím, proč to laguje. Asi oh. Epic Games plus crossplay ze Steam. Asi jo, no, pravda. Asi true, bráško.